A tady nastane velká změna, protože tady stále zůstane Martin Kostera a povídá něco o Space 50. Potom bude následovat Jarda příspěvkem o raketě, kterou většina z nás nezná, protože je novozélandská. Ne, já mám takovou besední věc spíš, než že by to bylo jako přednáška. Dobrý den, včera jsem si připravil krátkou prezentaci o projektu Space 50, který je řízen Českou kosmickou kanceláří, protože na to získali grant. Jinak na tom pracujeme především lidi z kosmoku, vlastně jenom lidi z kosmoku. Co to je? Tak já bych vlastně vysvětlil, co Space 50 je, tak musím začít úplně jinde. Kdo neznáte toho pána, tak je to Antonín Vítek, chodící encyklopedie kosmonautiky. 28.2.2012 zemřel a pro nás to byla docela velká katastrofa z toho hlediska, že vlastně jeho znalosti tady v republice, nevím, jestli někdo má, pochybuji o tom. Co má on společného ze Space 50, jsou vlastně dvě základní věci. On začal budovat Space 40 a on byl iniciátorem toho, aby vznikl Space 50. Postupně vysvětlím. Co vytvořil, byla encyklopedie, katalog družin kosmických sond Space 40, která je asi nejúplnějším katalogem na světě, nebo byla. Byl teda katalog a vzniklo to tak, že u příležitosti 40 let od zahájení kosmických letů se rozhodlo, že udělal nějaký takový katalog, protože to nic takového na světě neexistovalo. Takže v roku 1997 si řekl, že teda jako něco takové udělal a začal to dělat. Dost brutálním způsobem. My jsme teď na to 3, ale stíháme. On to dělal sám. Ještě se vrátím vlastně k historii toho, že vlastně správně to není Space 40, ale Space 40, protože v roce 61 vznikla taková neformální skupinka, která nebyla nějak organizovaná, nicméně neustále se scházeli a sami sebe pojmenovali spolupracovníků astronautice, proto Space, nikoli Space. Nicméně my už všichni v podstatě používají slovo Space a zvlášť to Space 50. Vlastně začal to dělat v roce 1997 na technologii, která byla docela zastaralá už v té době. A v podstatě během několika let zjistil dvě věci. Za prvé, že to nebude zvládat sám, takže občas mu někdo s tím pomáhal. A za druhé, že ten styl, jakým to dělal, tak je neudržitelný. On měl sadu baťáků, nějakých Excelů ad hoc poskládaných, všechny data tam zapisoval ručně, to znamená, já nevím, bylo 451 startů rakety Sojuz U, tak 451krát někde vypisoval Sojuz U. No, to je ještě historicky s tím, jak super vybavení v té době. Proto přišel, neustále pravidelně přicházel s tím, že by chtěl nějaké spolupracovníky, někteří teda se našli, nebylo jich moc, nicméně našli se, někteří z nich dokonce dodali takové data, aby se to dalo použít, protože byli dostatečně kvalitní. Někdy v roce 2003 začala diskuze, nejdřív na Macu, potom na Kosmoportálu, jednak o tom zapojení více lidí, ale druhá taky o tom, že by se měl změnit celý ten systém zpracovávání dat. V roce 2006 na podzim v Valmezu byla první schůzka, protože mezi těmi roky 3 a 6 jsme o tom i neformálně někde u piva komunikovali, takže došlo k tomu, že vlastně já a Mirek Káňa jsme měli nějakou představu, jak se to bude řešit. A právě v tom roce 2006 ve Valmezu jsme si nechali ujít 2 přednášky. Já jsem se s Tondou Vítkem a povykládali jsme si vlastně, jak to vidíme my, jak to vidí on.
A v podstatě jsme to tím pádem zahájili, mu se to líbilo, jde o to, že žádné data v databázi nemusí být duplicitní, stačí jedenkrát. Má to ten význam především, že to znamená větší čistotu dat, protože místo, když tam psal 451krát Sojuz U, tak se spletl. My to už dneska víme, my se spoustu těch dat museli opravit. Jo? Obyčejný překlep. Jo? Špatné písmenko navíc a podobně. Takže když už se musí zadat někde, říkám příklad, tahle ta sonda nebo tahle ta družice odstartovala s raketou Sojuz U, tak si ji vyberu ze seznamu a nikde ji neměním, nikde to nezapisuju. Je jedenkrát v databázi a ta se jenom použije. Pak ubyla poměrně dlouhá doba, kdy jsme jednak čistili data, jednak vytvářeli databázovou strukturu. Na tom nejvíc zapracoval Mirek Káňa, ten dělal hromadu práce na tom. Já jsem trochu přicmrdával. Nicméně v tom roce 2012, když Tonda zemřel, tak jsme v podstatě byli postaveni před situaci, kdy jsme museli ze dne na den udělat zálohu Space 40, aby jsme měli nejaktuálnější data, protože poslední změna, kterou tam udělal, byly 2 dny předtím, než zemřel. Znovu jsme to zpracovali, trochu se přehltili server a museli jsme začít nějakým způsobem plnit data do databáze a nahradit vlastně tak Tondu. Doteďka se s tím perem, není to žádná sranda. Takže v podstatě na jaře 2012 jsme začali alespoň ty tzv. Metadata, to znamená jenom ty základní údaje plnit. Posledně se přidal Aleš Holub, kde nám pomohl jednak z části dat, popisu těch družic a podobně. A hodně toho převzal od pana Sedláčka. Já jsem donucen udělat rychle zpracování elementů drah, to znamená stahovat data od NORADu, zpracovávat to a ukazovat potom na webu změny drah. Takhle to běželo zhruba rok a půl, kdy jsme permanentně nestíhali a pořád s tím byly nějaké problémy. Během léta toho roku 2012 se taky vyjasnilo to, že pozůstali po tom době nám nedovolí použít data, které měl ve Space 40, tak ty data, na které má copyright. To vám potom ukážu, co to znamená. Pak se do toho pustili především z iniciativy pana Jana Koláře, šéfa České kosmické kanceláře, a Michala Václavíka. Do toho i v České kosmické kanceláři podali návrh na grant, který vyhráli, nebo prostě který byl schválen. Jsou z toho nějaké peníze na nějaký provoz prostě z serveru, na pár peněz pro ty lidi, kteří kolem toho pracují, protože to opravdu je obrovské kvantum práce, které často ani nejde vidět. A teď je situace taková, že vlastně Mirek Káňa vytvořil takzvaného tlustého klienta pro vkládání dat, tak aby to bylo zabezpečené. Michal Václavík podpořil metodiku, protože on je jeden z nich, kteří spolupracovali s Tondou Vítkem už v minulosti, takže on vlastně si pročetl spoustu těch stránek, které dělal, aby pochopil, jakým způsobem pracuje, jak řadí ty data, nebo jakým způsobem vybírá a zajišťuje, aby byly v pořádku. Já jsem mezi tím teda udělal to, že jsem z elementů drah z NORADu pro geostacionární nebo pro geosynchronní družice udělal výpočet pozic, což byl velký požadavek pana docenta Perka, který tady tohleto pořád chtěl. Dnešní situace je taková, že tam je část dat, metadata jsou tam všechny, i když třeba včerejší nebo předvčerejší stát tam nebude, protože jsme se k tomu ještě nedostali. Ale metadata jsou tam všechny, popisy objektů a průběhu letu objektů, ty nejsou zdaleka, ty jsou z 10 nebo 15%. To nás teprve čeká.
doteďka jsme vlastně řešili střeva toho projektu. No a posléze, tomu bychom měli stihnout do konce roku, všechny popisy od doby, co Tonda umřel. A posléze nás čeká další fáze toho projektu, kdy budeme muset vzít ty staré objekty od roku 1957. A pokud to půjde, že tady zrovna vládou má problém s tím sehnat ty informace, pokud to půjde, tak udělá anglickou verzi. Je potom poptávka ve světě. Sice někteří lidi, ty zasvěcení ve světě znají SP40 a používají to do teďka, i když tam už nejsou aktuální data, ale musí to překládat překládači a to takové. A především je to neaktualizované. A my nemáme právo šáhat do těch českých popisů, to znamená, že to vám ukážu. To vám ukážu hned v zápětí. Takhle vypadá portál Space 50. Já schválně vyberu nějaký starý start. Tady jsou nějaké ty metadata, jako jsou datum startu, SSC je číslo, které přidává tomu objektu NORAD a tak podobně. A tady v popisu máme jenom odkaz na SP40, protože ten popis nesmíme použít. Bez komentáře. No. Z těch nových, jak to vypadá dneska, tak to vypadá takhle nějak. Třeba geostacionární družice s popisem. Tady tyhle ty šílené řádky, to jsou ty elementy ядра, které se občas změní a které je třeba zapisovat. Použil jsem pro to úplně stejný algoritmus jako Tonda Vítek. Respektive ne algoritmus, ale mezní podmínky pro zápis. Protože tam máme prakticky všechny metadata, pokud jsme se někde nesekli, tak můžeme dělat i statistiky. Tady je zajímavé, jak jsme byli teď o víkendu na Cosmos News Party, tak jeden astronom si tam si všiml nějakého cyklu, který napadně odpovídá slunečnímu, tak to je docela zajímavost, protože to nikdo asi nedělal zatím. Můžete si to sami projít. Mě teď nenapadá, co víc k tomu dodat. Jo, ještě tady jsem to chtěl ukázat. Takhle vypadá tlustý klient, do kterého datujeme data, aby to potom bylo k něčemu. Asi poslední věc, kterou bych řekl, co ještě geosloní, je vlastně to, že asi se mezi váma nenajde hodně lidí, kteří by byli ochotní prostě každý den 2 hodiny datovat, prostě nějaké, vyhledávat data a dělat nějaké analýzy a potom sepisovat, co jak je. Nicméně, v podstatě každý z vás může pomoct při čištění dat z toho důvodu, že jsme zjistili, že NORAD se občas splete. Takže tam je, my jsme ty data špatně smazali, jako já teď nevím, co ukázat. Nicméně tam třeba u Cygnusu, který startoval v listopadu nebo v prosinci, myslím, že, tak byla změna dráhy z 200 něco kilometrů na 350, pak bylo nějakých 400 na 400 zhruba, a pak najednou další záznam bylo 250 na 350. To je očividně blbě. To znamená, že... Teďka to s tím progresem, taky se spletli o nějakých asi 50 nebo 80 km vejší ty čísla. No, to je taky možné. To znamená, že tam občas je vnější chyba, kterou my nejsme schopni zvládat. Je tam asi 8000 objektů a ke všem se každý den vztahuje mraky dat, které se musí zpracovat, přechroustat a doplní si tam změny dráh. Taky není možné vyloučit to, že si někde usekneme v popisu a napíšeme tam nějakou blbost.
Takže i vy, pokud tu budete se na něco, cokoliv dívat a uvidíte tam chybu, neváhejte, napište. info@space50.org. A tam možná ještě ta adresa není. Není. Ještě to tam je. Takže to je k tomu projektu Space 50 asi všechno. My doufáme, že teda do konce roku se nám podaří ty data tam doplnit od roku 2012, aby to bylo kompletní. A, už máme 2 případy, kdy to studenti využili tuto databázi. No, vysosli si data, respektive já jsem jim to udělal z těch, co tam jsou, a budou to dál používat. Tak to asi tam je všechno. Děkuji.